Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu, udělej si sám. Ukážu vám návod na tyhle krásný roztomilý botičky. Jsou to botičky pro miminko, takže vidíte jeden z těch modelů. No a druhý teď udělám. Dělá se to ve sloupcích, tohle jsou polosloupky, takže takový trošku natěsno. Ty dvě strany se takhle zaháčkují k sobě napevno a je to hotový. Takže super jednoduchý, je to v jednom kuse, dělá se to jenom takhle z jedné vlny. Dělám to tady z té vlnky Grindle Baby Color. A je tam 3,5 a 4,5 jehla. Je to 500 gramů. Já to nebudu potřebovat celý, budu potřebovat jenom tady tu část. No, je tam 70% polyakrylu, 30% polyamidu a je to barva číslo 6. No a jdeme na to. Takže začneme. Udělám 21 řetízkových oček. To je délka teda té nejdelší části. 4 pí. 19, 20, 21. Tak. Takže tohle bude základná. No a teď to udělám tak. Udělám na výšku a tyhle tři očka, to bude první sloupek. Já jsem udělala teda jenom dvě, třetí je to 21. Tak a můj první sloupek, takhle, to už jsou dva. No a tohle pojedu zpátky. Tři. 4. No a zpátky zapíchnu, skrz dva, otočka, zapíchnu, skrz dva. No a teď teda napočítám ještě. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tak. No, potom 3 zase na výšku, otočíme a zpátky. Takže máme 21 zase sloupků. Teď to otočíme. Nebudeme brát nic na výšku. A jedeme řetízkový. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže rozdělíme si to na tři oblasti. To je 8. Ještě jednou. 8, jo, tady. Pak jich bude 6. 3, 4, 5, 6. To bude tady. A další zase z 8. Takže tady je těch 21. Tak, to budou ty tři oblasti. Tak, přesně takhle to uděláme.
Takže mám 21 sloupků, rozdělíme na 8. Pojedeme v řetízkách. 4, 5, 6, 7, 8. Takže to je ta první oblast, tam bude druhá a tady bude těch 5. Dva na výšku. To bude takovej už pro ten první sloupek, východisko. Takže zase otočíme, zapíchneme skrz 3. Takže tady je 5 sloupků. A tady je 8. Tak, teď je to dobře. 2 na výšku, otočit. A zase zpátky. No a uděláme ten sloupek tak vysoký, aby to pasovalo tady na tu část. Takže šířka odpovídá tady tomu. Těch 5 polosloupků. Můžete to dělat samozřejmě i s jinýma počtama sloupků, musíte to ale tak nějak jako přizpůsobit vždycky, aby ta šířka pasovala na sebe. Takže tady chybí ještě takový kousíček. Tak, tady ještě chybí pár řád. Dobře, takže tady je ten základ hotový. To je ta základna, prostě takhle bude vypadat. Já vám to ukážu, potom takhle se to bude skládat. Ha, tak je jedna botička je modrá, druhá je růžová. Tak. Toto jsou opravdu ty oddíly, které na sebe pasují, které jsou stejný. Tak to bude takhle na třikrát přes sebe. No a takhle se to sestaví. Takže tu levou část přiklopím sem. Tak, takhle to bude vypadat. Vezmu vlákno, protáhnu skrz. Takhle to uzavřu. No, nejdřív teda spojíme tenhle ten otevřený, tu otevřenou oblast. Stáhneme to takhle a teď přicházíme sem. Teď to objedeme takhle kolem. Prostě zapíchnu, vezmu vlákno, stáhnu. No a teď už jsem tady na té druhé straně. A to udělám přesně tak stejně. Stáhnu.
Tak, vidíte, takhle se to automaticky už zavírá. Takže to přiháčkujeme takhle. No a teď půjde ještě ta oblast, kde skrz 3. Takže takhle. Dáme pozor, aby to šlo opravdu skrz 3. No a tím jsme tady na tom místě, kde jsme začínali. Tady je to počáteční vlákno. No a kolem dokola jsme to takhle protáhli. Vytáhneme. No a malá druhá botička už je taky hotová. Jedna je růžová, jedna je modrá, tak, nebo taková fialovo-modrá. Tak to je taky docela zajímavý. No a teď samozřejmě ještě dodělat ty vlákna. Tak, vlákno jsem zkrátila. Protáhnu to takhle. Prostě dvojitý uzlík. Zbytek se zašije. A takhle vypadá ta malá botička. Tak. A tady číslo 2. Tak, já doufám, že video se vám líbilo, že vás bavilo. Pokud jo, tak určitě dejte palec. Budu mít radost. No a pokud máte chuť, tak odebírejte, zmáčkněte na zvoneček a budeme se vidět příště. Mějte se hezky. Ahoj.